Mami, tatínek ještě nevolal? Ještě ne. Ještě ne. A myslíš, že vůbec zavolá? Určitě, Zlatičko, určitě zavolá a určitě se vrátí domů. Určitě. No pokud si to myslíš. Já se jdu teda na chvíli ještě dívat televizi, můžu? No tak dobře, běž, ale jenom na chviličku. Já myslím, že vážně přijde. Určitě, Zlatíčko. Nobody sees, nobody knows. We are a secret. Ano? Jsi tady? Ne? Aspoň jsi zavolal. A kdy se vrátíš? Cože, až za tak dlouho? Ach jo. Poslyš, něco jsem ti nechal za dveřmi. A co? No, jdi se kouknout. Jsi doma. Skvěle. Zlatíčko, hádej, kdo přišel. Zlatíčko. Och, ty potvůrko malá. Myslíš, že ji můžu zbudit? Zbuď, víš, bude asi ráda. Podle mě bude velice ráda. Strašně se na tebe těšila. Já na ní. Víš, jak moc si nám chyběl? I ty mě, zlatíčko. Pojďte si sednout za stůl, něco vám chci říct. Mám pro vás dva dárečky. První je, že půjdeme do obchoďáku a tebe tam pokoupím samý hračky. Jupi! Děkuji, tati! A ta druhá, že půjdeme kouknout do starého muzea z dřeva. Jo, skvělý. Jubí!